Podstatná jména konkrétní lze pak ještě dále rozdělit, a to sice na podstatná jména obecná a na podstatná jména a vlastní. A ten rozdíl mezi podstatnými jmény obecnými a vlastními je celkem jednoduchý na první pohled, a to sice, že u obecných podstatných jmen píšeme na začátku slova malé písmeno, zatímco u těch vlastních píšeme písmeno velké. Nicméně obecná i vlastní podstatná jména jsou tedy vždycky podstatná jména konkrétní, takže označují názvy nějakých osob, zvířat a věcí, ale ten hlavní rozdíl je v nějaké důležitosti. U obecných podstatných jmen nás tedy nezajímá žádné jméno, je to většinou nějaká nedůležitá věc, nemá smysl pojmenovat, nebo nás jednoduše to jméno nezajímá. Jsou to tedy vždycky názvy nějakých třeba osob, takže to může být nějaký zpěvák obecně, nebo nějaký malíř, nějaká skupina pěvecká a podobně. Takže můj oblíbený zpěvák hraje v televizi. Nevíte, kdo to je, píšeme malé z, protože to není žádné konkrétní jméno žádného konkrétního zpěváka. Tak samo nějaké zvíře. Mám doma psa, vy si představíte psa, nevíte, co je to za rasu, nevíte, jaké je jeho jméno. Obecně říkám, mám doma psa, takže píšu zase s malým p. Nějakou věc, takže můžu mít nějaké boty, ať už jsou třeba značkové nebo nejsou. Boty píšu s malým b, protože na těch botech teďka v tuhle chvíli absolutně nezáleží a nemusím je mít žádným způsobem pojmenované, značka vás nezajímá a podobně. Vlastní podstatná jména jsou už ale konkrétní, vždycky označují nějakou jednu jedinou věc, kterou si my představíme. Takže nějaký zpěvák, takže třeba Karel Gott, napíšu jenom Gott, píšu s velkým G, protože jednak je to jeho příjmení, jednak Karel Gott je jenom jedna konkrétní osoba, vlastní podstatné jméno, zajímá nás, víme, kdo to je, kdyby řekl zpěvák Karel, tak by nám to taky nic moc neřeklo. Takže píšeme velké počáteční písmeno. Pes se může jmenovat třeba Alík, když řeknu nakrm Alíka, tak nakrmíte konkrétně nějakého psa, který se jmenuje Alík. Když řeknu nakrm psa, mám těch psů víc, nevíte, kterého psa myslím. Takže to je hlavní rozdíl mezi obecnými vlastními jmény. Boty můžou být nějaké značky, třeba Nike, takže podej mi ty boty Nike, tak víte, které boty mi máte podat. Takže tady už se bavíme o podstatném jméně vlastním. My se tady teďka nebudeme bavit o těch pravopisných zásadách, kdy píšeme malé písmeno, kdy píšeme velké písmeno, protože těch pravidel je opravdu celá řada, spíše než do tvarosloví se to hodí do pravopisu, takže si když tak rozklikněte sekci pravopisu, tam máme celou kategorii o psaní velkých písmen. Tady nás zajímá hlavně to rozdělení z hlediska právě tvarosloví, z hlediska podstatných jmen, protože můžu napsat třeba větu, přišli židé a někdo, kdo by si ji chtěl napsat taky, by mohl napsat takto. Která z těchto dvou vět je správně? V tomto kontextu by správně neměla být ani jedna, protože nám o tom, o nějakém tom konkrétní situaci nic moc neříká. Tady, když napsal přišli židé a křesťané, tak ta věta je teďka zapsaná správně. Přišli židé a Poláci, tak máme tady tu větu taky rovněž napsanou správně. Přestože ve větě slyšíme židé, ve větě samozřejmě, když mluvíme, tak velká písmena rozlišit neumíme, ale když řeknu přišli židé, tak můžu mít na mysli podstatné jméno vlastní, takže podstatné jméno vlastní myšleno židé jako členy nějakého národa, nebo můžu mít na mysli podstatné jméno židé jako členové nějakého náboženství a to už je podstatné jméno obecné. Takže v tomto je ten hlavní rozdíl. Ano, my musíme přece jenom znát nějaká ta základní pravopisná pravidla, kdy napsat velké, kdy napsat malé písmeno, ale pokud se nějaké písmeno
nebo nějaké podstatné jméno píše s malým písmenem, říkáme tedy, že je obecné, ale to neznamená, že v nějakém jiném kontextu, v nějaké jiné větě hraje trošku jinačí roli a nemůže se chovat jako slovo vlastní, ano? Nebo jako podstatné jméno vlastní. Takže pozor, zase, drtivou většinu slov lze rozdělit bez problému na obecná a vlastní, ale zase existují nějaká podstatná jména, která kolísají mezi obecnými a vlastními a je důležité naučit se ta pravopisná pravidla, abychom přesně věděli, o jaké podstatné jméno se v dané větě jedná.